Praha se v poslední době potýká s bytovou krizí. Bytů je totiž na trhu nedostatek a ceny nemovitostí se tak pohybují v astronomických výšinách. Příjmy rodin pak většinou na tyto částky nestačí. Z výsledků roční analýzy Institutu plánování a rozvoje navíc vyplývá, že ceny nových bytů k letošnímu září meziročně vzrostly o 11%. Loni to bylo 19%. Situace se tak příliš nelepší. Zjistili jsme, že vlastně ta situace se moc nemění. Co se týče té nabídky developerské, tak došlo k určitému poklesu. Došlo poklesu i nabídky tzv. Volných bytů, to znamená, to jsou ty byty, kdyby se teď rozhodla jít domů a začít hledat nemovitost, tak těch bytů dneska volných je na trhu podle našich čísel asi něco přes 3 000. Jenže potřeba jich je více než 10 tisíc. V Praze se totiž jen v letošním roce bytové domy téměř nestavěly. Podle radní Hany Marvanové za to mohou i zdlouhavé povolovací procesy. Dneska se ty projekty povolují třeba až 10 let. Přitom normální stav by měl být 2-3 roky, kdy je stavba povolena. Proto hledáme všechny způsoby, jak zrychlit to povolování. Chceme trvat na dodržování zákonných lhůt ze strany stavebního úřadu. Podle Marvanové by k urychlení povolování velkých staveb mohlo přispět i řešení veškeré agendy pouze na jediném místě. To by mělo tu výhodu, že tam se mohou soustředit i odborníci profesionálové, kteří jsou schopni ty podklady dobře posoudit. Neznamená to ovšem, že bychom chtěli rušit stavební úřady na městských částech, jednalo by se jenom o určité velké stavby. Město zvažuje také pronajímání pozemků družstevním společnostem, které by teoreticky mohly postavit bytové domy za nižší ceny. V rámci urychlení povolování staveb a snížení cen bytů chce vedení města také třeba zastavit privatizaci městských bytů. Vedení magistrátu chce o tom jednat s jednotlivými městskými částmi. Kristýna Svobodová, Televize Praha.